Opět zdravím, dámy a pánové, z dílny Makanotech. Nevím, mám dávat to intro, nebo to mám dělat bez intra. Mně se ty intra už prostě líbí, protože to už je takový zastaralý strašně. Dávat intra, jak jsme tam měli takový to, ty kostičky, jak tam potom přijelo to Makanotech. Mně přijde takový zastaralý, takovýhle grafický intramit. Dnešní téma bude velmi zajímavé a možná trošku úsměvné, protože a poněvadž. Hodně jsem pařil Overwatch a jako správný fanda jsem si chtěl pořídit něco od Overwatche. Tak jsem si pořídil Overwatch myš. Je to konkrétně Razer Dead Heater Chroma. 2500 mám dojem, že stála, byla super. Nicméně, jednoho krásného dne se mi s ní stalo, že jsem si do ní vylil kofolu. Začalo to blbnout, všechny tlačítka se přilepovaly, ale nejvíc to praví. A teďka už nereaguje vůbec. Takže se na to podíváme. Nicméně, předtím jsem měl asusáckou nějakou herní myš, obyčejnou 800, nemůžu ji najít, ale ještě předtím jsem x let měl toto. Logitech MX518. Starší z vás jistě vědí, že to bylo legendární zařízení, se kterým hrál skoro každý. Nespočet zápasů v Call of Duty jsem s tím hrál. Pro vás mladší, Call of Duty 1, bohužel mám na mysli. Tam má taky špatný tlačítko. Taky pravý. Se mohli opravit taky, no to vidíme. Jo. Určitě jste zaregistrovali, jestli sledujete herní myši, tak MX518 Logitech nabízí znova, protože to byl kultovní model, tak ho nabízejí znova. Nicméně už to není ono, jo? Už to nevypadá stejně. Takže já jsem přemýšlel, že bych tady tu opravil, protože má starou optiku. Takže bych do ní dal novější střeva. Kdyby vás takový video zajímalo, určitě napište do komentů, jestli to chcete vidět. Můžete se na to taky podívat. Ještě předně, než to rozeberem a podíváme se dovnitř, povíme se, jak taková myš funguje. Já nemám ale kuličkovou myš, že jo? Počítačový myše rozdělujeme více na dva základní typy. Je mechanická a optická. Optická je dneska prostě každá myš. Je to takový to, že tady dole je nějaký senzor. Mechanická byla kulička vevnitř, já bohužel žádnou nemám, abych vám to ukázal. Vevnitř byla kulička a ta otáčela osíčkama podle toho, jak jste s tím jezdili. Vždycky, ale nefunguje mi myš, počkejme si vyčistit myš. Takže ten druhý typ, optické myše, se nazývají všechny myše. Dneska už to mají i všechny e-shopy napsané jako optické myše, ale dřív byly optické a laserové. Fungovalo to úplně stejně, nicméně jedna používala LED diodu, to bylo takový to, co svítilo červeně, a jedna používala laser, který nebyl vidět. Dneska všechny používají buď to infradiodu, anebo laser. Ale jsou to optické myše. Tak, a jak taková myš funguje? Představte si, že toto je vaše herní podložka. Ta myš přes ten senzor nasvítí tu podložku, ten prostor pod tím, a je tam senzor, který je buď to z fotodiod, anebo je v tom čip, jako je ve foťáku, ale miniaturní. To už se dneska používá skoro u všech myší. A udělá to fotečku toho prostoru. A tam jsou všelijaký třeba nedostatky a tak dále, mikroskopický, až mikroskopický. A udělá to fotku. Tu fotku uloží a vy, když s tou myší popojedete, tak se udělá nový snímek a ty předchozí body na tom dalším snímku jsou posunutý. Ta myš vypočítá souřadnice, jakým směrem se dala a jakou rychlostí. Tady z toho vidíte, že u myše jsou důležitý dva parametry. První je frekvence, FPS, jak rychle to fotí ten spodek. Jak rychle fotí spodek. Protože když byste měli 1 FPS za sekundu například a udělal to snímky takhle od sebe, protože byste s tím takhle trhli, tak ta myš se ani nehne, protože neví, kam má jet. Proto většina myší má okolo 2000 FPS, ale jsou i myše, které mají 6000 FPS. Ty snímky se neukládají všechny do té myše, tam by musela být paměť jak blázen. Vždycky se ukládá jeden snímek, ten se porovná s tím novým, odešle se do počítače hodnota a zůstane tam ten poslední snímek. A zase se udělá nový, zase se porovná, pošle hodnotu. Takže frekvence je důležitá a je důležitý i citlivost toho senzoru. To je to DPI, podle čeho si pak vybíráte myš. Ta citlivost, tedy DPI, se projeví tak, že máte myš a je to DPI, takže bodu na palec. Na palec pohybu tou myší
kurzor přejede určitý počet bodů. Když máte 800 dpi, znamená to, že vy pojedete jeden palec myší a na monitoru kurzor popojede o 800 bodů. Když máte velký monitor s velkým rozlišením, tak potřebujete i vyšší dpi, abyste vůbec na takovýhle pohyb přejeli celou tu plochu. A nebo se to používá při hrách, aby to bylo hodně citlivý, tak si nastavíte vyšší dpi a v citlivosti hry si snížíte, ale tam je zase nějaký přepočet, takže je vždycky lepší mít 1:1. 1:1 jakoby, že máš jedničku ve hře? Jo, myslím 1:1 jakoby s tím. No, aby pak nehledali 6000 dpi. Je takhle. S vámi to vyzkoušejte, když si nastavíte ve hře jedničku nebo 0%, záleží jaká to je hra. A hrajte si jenom zastavení citlivosti myše, jakým způsobem se to bude projevovat. Jo, řeknu vám taky malinký spoiler. DPI není zase tak jako důležitý, jak je většinou marketováno u všech myší. Protože rozdíl mezi 3000 a 12000 opravdu nepoznáte. Protože stejně si tu citlivost potom nastavíte tak, jak vyhovuje vám. A ruka není tak jemná, aby udělala tak malinký pohyb, abys ho viděl v počítači. To bylo všechno k typu myším a jdeme se podívat na tady tu optickou myš. Tak, a teďka si ji musím rozebrat na šroubek. Většina myší je jenom na jeden šroubek. Tady vzadu. Tu pod takzvanýma skejtama jsou další šroubky. Říká se tomu skejty, protože potom právě ta myš jezdí a to se dá i vyměnit. Jo, když budete mít hodně svěžený ty skejty od toho, jak máte teflonovou podložku třeba, se dají vyměnit, nemusíte vyhazovat celou myš, samozřejmě. Jo, to je pravda. Jo, že u dražších myší nebo u lepších myší to dávají do balení a taky často dávají různou tvrdost těch skejtů. Tak, koukneme se na to, milá Běto. Tak, tady máme napájecí konektor pro Overwatch logo, protože to svítí. Tak, tady je mikrospínač. Koukni na to. Tady je mikrospínač, který je právě takový vevnitř zajebaný, nejspíš. Proto nám nefunguje. Taková otázka, je to tím mikrospínačem nebo tím tlačítkem, vole? Asi tím mikrospínačem. Tak, musím říct teda, že nejsem úplně spokojený s kvalitou téhle myši, protože už od začátku to kolečko dělá takový hrozný zvuk, ale to vem více méně čet. Tak, jdeme si mít na tu destičku. Tady ten šroubek si musí taky vyndat. Ještě nám to něco drží, coura. Za co to tam drží ta... Jenže ty vole, jak se to kolečko vyndává? Vždycky ty vole, u všech myší bylo jen nacvakávací takový. Aha, tak jo. Dobré. Tak, máme to rozebráno. Tady, když koukneš, tady je takový hranoleček, který tady z té diody směřuje to světlo dolů, právě sem. A tady taková mini dírečka. A tam je ten senzor, který to snímá. Takže jdeme se podívat na ten mikrospínač. Je tam na 3 body napájený, takže si připravíme nějaký náhradní díl. Tak, tady máme obyčejnou nějakou kancelářskou geniusku. Ty mikrospínače jsou víceméně všechny stejný. Nicméně u těch lepších myší by měly být kvalitnější v tom, že díl vydržej, za prvý, a za druhý měl by mít jakoby v uvozovkách 100% přesnost. Uvidíme, vyzkoušíme tady ty. Tak připravíme si moji speciální mikropájku. Bohužel mikropáječka není momentálně dostupná, takže musíme použít tady to kopíto. Pěkně to smrdí, kámo brácho. Tak, good. Je to venku, kámo brácho. No ale tady se nám to nesmí povíst, ale zničit, víš jak. Tady Číňani použili asi lepší cín trošku. Kurva, to jsem si zase myslel píčovinu takovýhle videa točit, vole. Je to venku, milá Běto. Dáme tam ten novej. Doufejme, že nám budou sedět konektory. Tak. Nainštalováno. Teďka zpátky zapájíme a uvidíme. Tak. Hotovo. Uvidíme. Jdeme to zkompletovat. Vypojíme zařízení, to je důležité nezapomínat, protože to je horké zařízení, tak je potřeba to vždycky vypojit.
Tak, nainstalujeme zpátky. Tyjo, tak to větší šroubek my jsme dát nemohli teda ovšem. Hele, teďka šroubuju jak blázen. Všechny šroubky tam vrátím a zjistím, že to nefunguje. Ten mimikr spínač je červený. To znamená, že je herní. A kdybyste náhodou sehnali barevný, RGBčkovej. Tak ty krásu. Ten bude spínat jako žádný spínač jiný. Tady ten. Zbyl mi jeden šroubek. Hej, odkud je? Jo, to je z ty druhý myše. Tak, vrátíme šroubky a zkusíme klikando, jestli to bude fungovat. A potom s vámi ještě zkusíme taky to samozřejmě připojit k počítači, jestli se to vůbec přihlásí. Tak. No, to je jiná. Předtím to bylo hodně takový zasekaný. A teďka fakt, jak nový, super prima. Vyzkoušíme funkčnost. Pojď nám tady zabrat monitor. Teda počkej, já se musím říct, podívat, jestli tam nemám nějaký špatný věci teďka tam. Ano, iMage dokonce i funguje. Takže se podařilo, vidíte, že když vám něco nefunguje na myši, tak se to dá velmi často opravit. Protože mikrospínač, ten stojí asi 4 koruny jo, z Číny. Tady taky mikrospínač, jediný na posun, tam jsou fotodiody. To se dá taky ale vyměnit. A jo, když odejde ten senzor, tak to je asi nejdražší část na tom, na té celé myši. Ale dá se taky vyměnit za nějaký jiný třeba. Super, takže hotovo. Díky moc, jestli jste dokoukali až sem. Zanechte like, dislike, koment, jak chcete. A u dalšího videa... Ah, vymluvený jak hovado.